No tak, chce se mi říct, vyhráli jsme, tak je to dobrý, ale ono to tak nebylo, ne? My jsme vstoupili dobře do toho utkání, řekl bych, že se nám dařila kombinace, dobře jsme se hejbali a dokázali jsme si vytvářet i šance. Samozřejmě ty góly, které jsme střelili, tomu dopomohly, no, je jenom škoda, že protože těch situací, kdy jsme mohli jít i do vyššího rozdílu než dvoubrankovýho, tak těch tam bylo dost. A v podstatě se dá říct, že by o tom utkání bylo rozhodnuto. No. Druhý poločas, i přesto, že jsme hráče nabádali k tomu, aby jsme nepřestávali být aktivní, a to, tak ten obraz hry se trošku změnil. Karviná tam udělala nějaké změny a my jsme trošku ztráceli půdu pod nohama, hlavně ve středu hřiště, a nebyli jsme schopni udržet balon na našich kopačkách. No, a z toho pramenilo to, že to vypadalo opticky Karviná, že měla územní převahu, i když až na ten závěr, tak se nedá říct, že by tam byla nějaká šance, ale my jsme mohli pozlobit víc i směrem dopředu, protože nám bylo jasný, že Karviná se bude snažit o to s tím utkáním něco udělat a že tam budou prostory na to, aby jsme chodili do breakových situací. To se tam párkrát objevilo, no, neuznaný gól. A s některýma těma situacemi jsme mohli naložit efektivněji. No tak mělo, ale nebylo. Já jsem to zmiňoval, protože opravdu minimálně si myslím, že jsme mohli být o tři góly, protože Karviná, jako musím říct, že první poločas samozřejmě i naším možná způsobem hry, tak jako neměla nic extra nějak nebezpečného před naší brankou, takže dá se říct, že tu hru jsme kontrolovali a plus ty šance do toho, takže samozřejmě bychom byli radši, kdyby to vedení bylo vyšší. Já pevně věřím, no, my jsme ten balvan potřebovali schodit ze sebe a věřím tomu, že jo, samozřejmě musí to být podložený prací, no, bez toho samozřejmě to nepůjde.